Čau, no konečně se vidíme. Tak co, jaká byla cesta? Jo, dobrá, no má hele, kolej je vystavěný a po těch jsme jeli. Ale ne, já myslím, jak se ti jelo. Jo, takhle, dobrý, ale že je hrozný horko, slunce, září. Jaké září? Však je teprve srpen, ne? Jo, to je, ale to je jedno, prostě je horko. Je, no, ale nevíš, kolik je hodin? Kde? Je asi, na hodinu. Jo, ty nemám, počkej, ale 2 hodiny. Tak to máme docela dost času. No to máme, tak kam půjdem? No já nevím, tak třeba k Moravě bychom se mohli projít. Čak, jsme na Moravě, ne? Ano, ale já myslím k řece Moravě. Jo takhle, no, tak jdem. Co jsi vlastně dostal na vysvědčení? No ani se neptej. Proč? To bylo tak hrozný. Dostal jsem 2 z tělocviku. Jak to? Nepřeskočil jsem kozu. Ti utekla, co? Ale neutekla, prostě ji neumím přeskočit. A zase na druhou stranu lepší než kůň, že jo, ten je vyšší, může ti utíct, splašit se, že jo. No tak co dál, to nebyla jediná známka, ne? No kromě toho tělocviku už samé. No tak vidíš. Berky. Aha. No tak aspoň jsi prošel. Tak co bych neprošel, vždyť horší známka než 4 se tento rok dávat ani nemohla. Je pravda. Ale takže tím pádem si za vízo nic nedostal, ne? Ale jo, dostal jsem zámek. Zámek? Ježíš, ten musel být drahý. Ale nebyl drahý, ze zlata nebyl, neboj. No ještě aby byl. No a kde se nachází, nebo jak se jmenuje? No tak jméno jsem mu zatím nedával a aktuálně leží u mě v šuplíku. No a na co ti bude zámek? To tím budeš něco zamykat, nebo co? To mám do školy, na skříňku. Jo tak, no a co? Chystáte se ještě někam o prázdninách? Jo, my pojedeme ještě do Chorvatska, ale ještě předtím si musím rozměnit peníze, protože tam se platí kunama. Cože? Tam se platí zvířatama. Ale ne, tak se jmenuje tam měna v Chorvatsku. Jo, jasně. A co vy, chystáte se ještě někam o prázdninách? No ani ne, ale před měsícem jsme byli na Šumavě. Byste byli na měsíci? Ne, proč? No však jsi říkal před měsícem. Ale jako myslel jsem před 30 dnama. Tak to jo. Hele, přidal bych trochu do kroku, tam u Moravy je hospůdka, tak si tam můžeme něco dát. Jo, tak pojďme, nebo leknu žízní. Ale ničeho se nelekej, už tam budem. Jo, koukej, jaký vír. Kde? Kam koukáš, tady ve vodě. Aha, pěkný no. Pojď, jdeme si něco dát. A co bys tak dal? Třeba kofolu. Jo, tak počkej, já se uběhám, kolik to stojí. Jo. Tak malá stojí 20 a velká 25. Jo. Nevím, že já mám jenom 19 korun. Půjčíš mi korunu? Jo, jasně.